Dobrý den, rád bych se vám představil, jsem Petr Prádler, v současné době zastávám funkci starosty tady u nás v Příšovicích. Je mi 47 let, z dosaženého vzdělání mám střední technického zaměření s maturitou zakončené, mám hodnou ženu, dvě děti a předstupuji před vás, abych vás seznámil s některými projekty, které se tady mezi tím udály. Od mého nastoupení do funkce proběhla celá řada jednání ohledně Zinkovny Weagle. V první řadě jsme si ujasnili veřejný zájem obce a ten zní, že Zinkovnu v Příšovicích nechceme. Na základě toho jsme podnikli kroky s vybraným právním zástupcem ve spolupráci s ním k tomu, abychom zamezili stavbě Zinkovny. V tuto chvíli mohu říci, že jsem přesvědčen, že Zinkovna v Příšovicích stát nebude. Teď je otázkou, zda společnost Weagle po nás nebude požadovat finanční náhradu za zmařenou stavbu. Nicméně uděláme všechno proto ve spolupráci s naším právním zástupcem, aby to obec nic nestálo. V prázdninách došlo i k výměně prosklené stěny ve škole, která byla nahrazena z ocelové na hliníkovou s dvojitým prosklením. Nám při rekonstrukci vyvstal problém se statikou, což jsme operativně vyřešili vybudováním podpěrných sloupů. Celá stěna je zateplena jak zevnitř, tak zvenčí a měla by přinést úsporu i ve vytápění. Takže výměna oken proběhla i v Sokolovně. Tam se to týkalo celého prvního patra. Také se měnila okna v kabinách na fotbalovém hřišti, i v hasičárně a také v domu služeb, kde se měnila jak okna v prvním patře, tak i celá vchodová stěna. Ze Svazu měst a obcí nám přišla petice, kterou rada dala k dispozici k nahlédnutí na internetové stránky obce Příšovice. Týká se to věcí, které obecně trápí společnost v České republice. K nahlédnutí je na stránkách a k podepsání na obecním úřadě. Bohužel jsme přišli o obecní vozidlo. Při návratu ze služební cesty došlo k nehodě, kterou jsem nezavinil a které se bohužel nedalo vyhnout. I když pojistka byla za vozidlo vyplacena, celá věc mě mrzí. Co se týče územního plánu, tak zpracovatel vyhodnocuje připomínky a námitky, které byly projednány a odsouhlaseny zastupiteli obce. Následně proběhne schvalovací proces dotčenými orgány a předpokládáme opětovné veřejné projednání finálního územního plánu někdy na podzim. Rybník je v této chvíli přidán jako staveniště dodavatelské firmě. Původně se počítalo s tím, že rybník bude pro předání vypuštěn a zbaven ryb. Zjistilo se však, že rybník vypustit nejde, pouze odčerpat. Je to způsobeno tím, že
korito Příšovky je vejš než jedno rybníka, a nicméně rybník je zbaven ryb a ostatní je teď na dodavatelské firmě. Tady bych chtěl zvlášť poděkovat jak rybářskému svazu, tak i hasičům z Příšovic, že se aktivně právě na těchto pracech podíleli. Bylo nám zcizeno dřevo z obecního lesa, bylo ukradeno 12 olší o průměru cirka 30 cm a to v ceně kolem 9 000 korun. Celkově způsobená škoda je téměř 40 000 korun, pachatelé tohoto činu jsou již známi a celá věc se řeší. Státní zástupkyně podala návrh okresnímu soudu na potrestání obou pachatelů. Od dopravní společnosti Korit nám přišla zpráva o chystaných změnách autobusových linek. Cílem těchto změn je lepší rozložení času autobusu a návaznost dalších spojů z terminálu pro ty, kteří cestují z Turnova do dalších směrů. Ke změnám by mělo dojít od poloviny prosince letošního roku. K tomuto dostala prostor obec, aby se vyjádřila. My se snažíme vyjednat takové podmínky, aby se lidé dostali do práce a děti do školy včas a aby byly zachovány zastávky tak jako doposud. Týden před Václavem by měla přijet pouť. 27. září bude mše v místní kapli a také budou k dispozici vstupenky na představení do divadla Radka Brzobohatého v Praze. Nebojte se na mě kdykoliv obrátit, jsem tu pro vás. Budu rád za jakékoliv vaše náměty či připomínky.